tomto návodu si ukážeme řasící aparát neboli rufler. Tento přístroj má několik částí. Zde můžete nastavovat, jak často bude rufler řasit. Tímto šroubkem, když ho přitáhnete, bude délka jednotlivých skladů delší, když ho povolíte, délka jednotlivých skladů bude kratší. Mezi tyto dva plíšky potom vkládáte látku. Jako první si ukážeme, jak rufler nasadit na stroj. Sundáme základní patku. Odšroubujeme šroubek a nasadíme rufler. Tento zobáček nasazujeme na šroub při chycení jehly. Toto umístíme na jehelní tyč. A přichytíme šroubkem. Až rufler nasadíte, zvolte si steh s pozicí jehly uprostřed. Před zahájením šití otočte jednou ručním kolem, abyste se ujistili, že jehla nikde nenaráží. Vložte látku a šijte pomalou rychlostí. Nyní jsme šili s nastavením rufleru na číslo 6. To znamená, že rufler zařasí každý 6. steh. Teď ho posuneme na 1 a podíváme se, co to udělá. Řasíme každý steh. Po dokončení šití zvedneme patku, vytáhneme látku směrem dozadu a podíváme se, jak máme nařaseno. Děkujeme za zhlédnutí tohoto návodu. Doufám, že se vám líbil a že vám pomohl. Další návody a nápady najdete na vyšívání.nej-šicí-stroje.cz.